Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u další, první budou série, už zase mi spadne skin, na to kašlu. Padáme tady furt skin. Jdeme do toho auta, dáme play. A dneska si vytvoříme kreativ, jo. Tak, máme flat, máme kreativ a dneska si ukážu pár takzvaných fíglů, který možná jste některý neviděli. A to je třeba to, když začneme prvním. Prvním je, budete potřebovat, když to najdu, tady, takže budete potřebovat tady tyhle. Wooden dropper a když to dáte, ale když to je takhle do potřebu, můžete jich postavit hodně. Jo, a to je, může to být takovouhle hračku. Pak na to jde vylíst, ale normálně se z toho, když to jedno dvolíte, tak se nic neděje. A takhle se může to postavit. Prostě úplně barák. Je to docela dobrý fík, ne? Můj nejoblíbenější. Já se díky tomu tak postavila barák, no, a můžu klidně postavit. Hop. Já jsem chtěla postavit barák. Takže pokud toto video aspoň bude mít, nevím, 2000 lajků, tak pokud to video bude mít pokud tohle video bude mít 5 lajků, tak já vytvořím takzvaný baráky. Tak postavíme nějaký první baráček. Takovýhle barák se můžete postavit. Je až tak vzácnej. Je to jakože levnej. Když si to uvažuji říct. Trošku docela mimo, ale příště mě napadlo, že já možná i pokusím. Tak. Teď jsem zase otevřel jinak. Teď hledáme dveře za chvilku. Vidíte, má to hotový barák. Takový úplně krásně hlavný, to dáme pryč. Úplně krásně hlavný. Třeba když máte jenom hlínu, tak to rovnáte hlínu. Ať vám nikdo příšery. Tak se potřebujete hlín. Já třeba udělám takovou dveře. Tohle video bude mít asi přibližně 5 minut nebo tak nějak, protože je na a jsem natáčela v budoucím videu, že můj kanál, se udělám třeba hry a tak. A když to na vás budu zombíci, pokud můžete větrat, dělat stánek, takhle dávám ty můžete. Musíte udělat levný stánek. Teď udělám hlínovou dřevěný. Když budu třeba bude rozkvěrady. Pokud vám třeba můžu dát 20 lajků, natočím video
Jak se stáhnout Minecraft? Originální Minecraft, mám originální Minecraft P, nebo to jsem to neplatit. Takhle to trošku uchyl, ale to je jedno. Ještě dneska vydám takzvané hodinový asi video, uvidím. Budu stavit hodinu, nebudu jako stavit, ale budu hrát hodinu. Tak máme takový barák, když vezmeme, tak to můžeme třeba chovat, nevím. Já tam třeba dám příklad obyčejný, třeba creepera. Potom zase pohyne, dám takhle creepera. Creepera nejde, ale nejde. A máte prostě domácí. A máte prostě chvatářský hrad. Normální creeper, to je boucha. Ale máte tu výhodu, takhle to bude vysypovat. Takhle, rovninu, tady dám torky. No a je to asi takovýhle. Nejlepší návod postavit, protože je to hodně díky tomu udělat takovou pas. A bloky uchovat, uschovat nějaké mostíčka bez útěku. A musíte jste takhle žádnou velkou, když to dáme. Hop. Já už tady toho stavím. Oficiálně tenhle svět nebudu bořit. Jsem jako hodnátky jako takhle. Budu snažit dělat každý. Aha, bude nějaký skript otec. Tak. Creeper je můj oblíbený. Ale kdy vydám takzvaný dialog, ještě nevím. Hop, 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 hop. Jsem to ani takhle zapomenout. Tak tady užíváme na pronaž. Omlouvám se, tam můj kamarád. Vidíte, tam můžete krátce vejít. Tak ani moc můžeme dát pryč. Dejte. Pojde, takhle dělám. Mluvím se, ale to tady byl chvilku jako problém. Je kamarád ze školy. Tak a máte
past pro blbečka hotovou. Ovšem pokud si z toho já okénko set. Ale takhle. Já bych tam chtěla teď dát jako první země. No, 50. Je to pro mě rychlý domácí. Úschovná. Co? Když by měla dělat takovýhle zvírka. Rychle se kde ukrýt se. Má takovou past, takže je to vyhovující. A otevírá. Říká tam to prostě schovat se na ven. Live. Ale to live máte jako domácí zvířátko. To se můžete to podívat. A nic se nevíde. Tak si to má kor. A pardon. Mám takovýhle. Takže kdyby bylo 5 lajků a víc, takhle. Kdyby bylo 500 lajků a víc, tak já udělám tu věc, že natočíme nějaký server. Pokud se můžeme natočit tenhle server, ten je dobrý, funkční. Nahraju já. A pro tentokrát je to. Čau.